Vítám vás u dalšího videa. V tomhle díle budeme dělat brzdy na traktoru Zetor 3011. Začneme tím, že sundáme závaží a zadní kolo. Poté musíme sundat i blatník, což se tady na téhle zrovna levé straně dělá blbě, protože se musí sundat i vzduchojem a celý vedení a ta kabina s tím rámem to tam všechno zavazí, takže se to musí sundat a poté se může vytáhnout portál, kde jsou ty brzdy umístěny. Tak tady už máme sundaný portál a musíme sundat brzdový buben, pod kterým se schovávají dvě pakny a brzdové prasátko. Tady je ještě starší provedení, který má brzdovou trubku přivedenou spodem, což u novějších 30 už tak nebylo, takže se to tady musí všechno povytahovat ven. Na tady té levé straně ten portál už byl nachystaný, asi byl třeba někdy měněný. Ale jinak je tam potřeba z vrchu vybrousit větší díru, protože tam je díra jenom pro ovzdušňovací ventil. Tak tady v tom držáku těch paken a těch prasátek, toho prasátka, tak je vlastně guferové ložisko, který jsem měnil. Celý jsem to přetěsnil, dal na silikon, kdyby náhodou tam tekl volej. Je to vlastně všechno nachystané, prasátka jsem dával nový, pakny jsem dával nový, dával jsem nový, i pružinky, všechno namazal, složil, aby to chodilo a fungovalo, jak mělo. A ještě jsem odmastil i buben samozřejmě a dal novou gumičku zubatou do toho bubnu. No, dále jsem přetisnil i vlastně ten unašeč, co drží diferenciál. No, vyšrouboval, vyčistil, sundal těsnění, dal nový těsnění, nalepil na silikon. Našrouboval tam a ještě i to víčko, který na druhé straně je u závěrka, ta je taky hotová. A tady nový gufero, očištěný na silikon, daný tam. No a nyní už tam budeme dávat portál, což tady v jednom šlo docela blbě, ale zvládl jsem to. Na závěr komplet nové trubky, namontovaný, nová kapalina brzdová, odzdušněný a traktor je nachystaný. Levá strana, druhá strana je vlastně to stejný, akorát na druhé straně u závěrka, takže tam se přetisnily gumičky v té u závěrce. Takže jsem to musel vysát, učistit, na to jsou tam řetíze, které jsou různé věci naházeny. No, zkrátka bylo toho dost.
Tak, diferenciál, hlavně tady ty zuby, ty uzávěrky vypadají dobře. Už to asi někdo v minulosti brousil, chystal. Trubka je vidět. Asi je taky nějaká měněná tady tohle. To je originál, myslím tady zadem vedená nějak. No jinak dobrý, no. Ale čistý, krásný. Očistíme to tady. Kolem dokola, dáme to na silikon. Chtěl jsem to mít pro zákazníka nachystaný komplet, aby sedl a nemusel s brzdama už nic řešit, sundávat portál, takže jsem vyměnil i brzdový válec, čidlo, všechny trubky. Je to prostě ten zadek, ty brzdy, přetěsnění, všechno je tam hotový, aby už to zákazník nemusel dělat znovu. Předposlední kroky, montáž blatníků, zadních kol a závaží do zadních kol. Tak nový olej do převodovky nalijeme a za chvilku se jde startovat a bude první jízda po takové střední opravě toho traktoru.